Ahoj, já jsem Danča a vítejte u mého dalšího videa. Jdeme na to. V tomto videu vám ukážu, jak si udělat tento jednoduchý a pěkný náramek z gumiček. Na tento náramek budeme potřebovat gumičky, háček a jedno esko. Začínáme od začátku, vezmeme si černou gumičku a na prsty si uděláme takovou osmičku. Tak pokud chceme, aby byl náramek dost tlustý, tak si bereme radši 2 gumičky naraz. Takže já si beru 2 bílé gumičky a dám to takto na prst. Můžeme přehazovat háčkem, ale já spíš dělám prstama, takže jak chcete vy. Tak ty dolní přetáhneme přes ty horní a máme začátek. Pak si vezmeme další 2 černé gumičky, dáme, přehodíme. Už se nám to takhle bude tvarovat a takhle to budeme dělat furt dokola. A střídáme postupně za sebou barvy, aby jsme to měli takhle. Tak, když už si myslíme, že je náramek dost velký, stačí si to sundat, vezmeme si esko a gumičky na to nandáme. A opatrně sundáme z prstu. Tak. To samé uděláme na druhé straně, ještě přichytíme. Máme náramek. Tento náramek vůbec není těžký, naopak je velmi lehký, snadno se dá naučit a je spíše lepší pro začátečníky. Tak, já doufám, že se vám moje video líbilo, nezapomeňte dát odběr a like. Zatím ahoj!